Tak kluci, akce. Našli se do rámečku, vole. Výška, jo. Kluci, zamávejte aspoň něco. Dobré, Dané! Jo, pamatuje se to. Víš ty, vole. To nic. Tak ať to šlape. Tak kluci, za stabilizátor. Jo. Jedeme v platy, jedeme tam. Jo, jo, tam. Rozuměli, tak jdeme doleva, jo? Tak sportu zdar. Já jdem, jedu. Pravá. Možná mojí to pocity. Pocity masakr. Před další. Dalšího člena našeho týmu, André. Čus. Jaké jsou pocity? Je krásné sluníčko, paráda. Spokojenost. Je dobře. Tak ať to šlape. Taky, taky. Tak. Jdeme kamerou něco? Tak co bych já řekl, no tak. Pocit zatím dobrý. Jako, máme hezké počasí. Krása prostě. Opravené kolo, takže se to jede netka úplně jinak a doufejme, že... Tak, co bych vám pověděl? Jak říkám, krásné počasí, všechno vypadá zatím OK, tak doufejme, že všechno bude OK a že dojedeme zdraví a pak nějaké pivečko nebo něco. Je akorát škoda, že to je spíš jenom něco, no. Je, že by... A tak... Takový klid, jídeček a... Jo, tam asi nějaká bude výšet. Tady dupl do pedálu. Tady máme druhého příšníka. Yes. Jo, to je ona. Tak, co dobrý? Kam jeli? Ale tady my to máme tudy. To mělo být tudy určitě. Určitě, na mapách to tady bylo. Proč jeli doprava, ty vole? Já nevím. Šipka byla tady, že jo? A i na mapách to vypadalo, že... Zlapej, vole, brzdíš. Situace se má tak, že jsme pod podhůří železných hor a víte teda, nám moc nepřeje momentálně. On podhůří, hele, ale teď po Andrej, pozor, pozor, Andrej mě tady zabral. Andrej, dávej! Musím otočit. Zabírá Andrej a... Já vlastně taky. Tak Andrej, řekni nám, co jsi dneska za zapíš. Na tady tu. Pomáhá? Ne, je lepší. Přesně tak, vlastně. Tak, popište nám, jaký je pocit z vaší cesty. Strašný. Jak to, že je to strašný? No, ten vítr fakt občas teďko v poslední době pere, pere a nedopere. Tak jo, děkuji moc za váš rozhovor. Jděte se krásně. Jste viděli, že
jsem opravdu já. Je počasí a tamhle vidíme Vojce. Co pak se děje? To vydrží, síly vystačí do kopečka. To už vypadá dobře. Jo, kluci. Tak. Dneska na kapec. To budeš, ne tvůj zadek. Čo si jistě. Je nikomu a hudil. Moje video. Dané, popíšiš nám, jak vypadal tvůj jak vypadala tvoje cesta. Úplně úžasně, jako, bylo to pěkně značený. Myslím, že to značují... označují to bylo úplně úžasně, no. Já totiž lidal jakoby ty, že jo? Na čem? Na sloupeň, na struhu, a budu to na cestě. A budu divá ještě. My jsme se bavili, jak jsme jeli s pump, že minule takhle to označili na to, na stromy, a pak jim to půlku vykácej. Jasně. Ty vole. Takže od té doby už se to nezačalo. No. Už se dost viděl, ještě říkám, kde vlastně seš. Tady jsme, ne? No to teďka jste ještě vystál. No. A jít to si natoč. Číslo 26. Jsi ty? Máš to natočený? Jasný. Osmnáct. Dneska slavíme jako jo. Hodinky krásný. Co vyhrál? 141. Co pak vyhrál? Brýle, ty jo. 141. To jsi ty? Pojď to. Co jsi to ty víš? Pomalu. 107. Co pak vyhrál? Šotovku? Tak cen. Já jsi vyhrál. Na řadičko. Hezky. I s nejtovačkou. 98. Taky. To má jedinou legální 98. To jsem já. Počkej. Tak. To doufám, že to... Jo, 46, no. Jasné. Díky. Tak, třeba tady. Můžu, mám novou. Bude. Dík. 166.